Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u dnešního dalšího herního videa ze hry Enlisted, kdybychom si dneska měli zahrát Conquest za Berlíně. Já jsem si vylepšil ty nejlepší, ty klasické váky s tou kákou. Jak vidíte, tak tady máme jednoho snajpera a dalších 10 pošuků, který mi tady budou běhat, tak co se takhle za mnou. Mě nezajímá jenom, ať jich je hodně, ať chcípají trochu pomalejce, ať mi trochu pomůžou. Hlavně jsem tady vždycky já, protože oni jsou absolutně nemožný. Tady já ještě nejsem vůbec levený, protože mě se ztratil účet. Takže to je velký problém, protože já už jsem měl třeba mortar, přece jsem nebyl daleko, a už jsem měl nějaký pevně MPčko, takže už to šlo jakž tak hrát. Oni se tam hodili nějaký smoke. Toho využijem tady takhle, no. Musím si přikačit. No, ještě, že těch šmejdů tady mám hodně. Doufám, že si všichni teď lehnou, že jo. Nebudu dělat hovadí. No, a teď jenom, aby aspoň jednoho vysáka. Ještě, můj aim. Ty vole, to je aim. Já ho zabil, no. To bylo ještě zajímavé, já jsem to asi rok a půl nehrál. Hop. Ha. Takže už byl jenom poslední. Tak ty, to tady nejde. Takhle to dál nepůjde. No a tady máme jenom snajpery. No tak to by se hodili do zákupu. No já potom, já jsem sem vzal koumečky a mám tady protitankový blbce. Šel zbyt to okno. Ty, jomo. Ty jo, na to bude ještě ustřelka. Pod náma velí řeka. Podívám se, tamhle Dčko dobýváme, Ečko držíme, Bčko, tamhle všechno, to jsou tady šmejdi, naši tam někde vzadu vždycky, samozřejmě typický. Tady baráček, abych mohl na to Dčko dost solidně vidět. Otevřem okýnko. Jeden. Musíme se trochu přesunout. Totiž velice rychle rádi zjistit, kde jste. Se opětovně projevil za svůj aim. Už teď budou ty šuštění pozadí. Přeběhne, tam vidím, že běhají. Stay white. Ha. Když tak nejhorší na blízko. Si zalehnu. Tak nabijem naši kartu. A jo, moji debilové zase chcípli. No. Zatím proti mě ten žádný blbce nevysel. No. Si uděláme krytí. Obvážím se bandáží. A vnikneme jim do zákopu.
Od těch blbců bych mohl sepat. Tak jsem měl tady ten debilní skok. Ne, žádný blbci. Zabít. No, nabíjej, čiže je to AIčko. Tady vidíte vysokou kvalitu mé hry. Tak, Mosina máme nabitýho. A ne, postupujeme dále. Zahajujeme ofenzivu. Velká německá ofenziva. Stáhnout do tank. Tam těkají trochu. Až ty nějakou zajímavou zbraň. Minimálně má víc nábojů, takže to bude. Když vystřelí, tak jim toto. Když soudozy utíkají. Tak, schovat. Tady by se mohla projevit moje snajperská schopnost. Jo, tady byl ten tankista. Ale toto hodně dobýváme na to, že tady vždycky prohrávají Němci. Tady tomu většinou, co jsem to hrál. Tak. Jo, tam back, když něco zabije. Za rychle postupně to zabiju. No výborně. Teď jsme to koupili. Máme tank Avias, tady vezmu antitank batalion. Tady máme jednu protitankovou pušku a to. No, tak můj útok byl trochu úspěšný. No, kill máme 8, což je málo, ale přežil jsem, úspěšně jsem přežil, takže to já mám tady tu protitankovou pušku, kdybyste tam ještě tady tu protitankovou tu nálož. Tak moji švesci už plazují. Já si tam dojdu, určitě je to zajímavý. Budu rád za každý komentář, like, případně odběr, kdybyste mě chtěli dále sledovat. Nikoho neuvidím, a snad nikdo ani neuvidí mě. Doufám, že to tam furt dožiju. Já jsem jim to tam trochu jako vybojoval, nechci nic říkat, jo. Pokropil jsem jako jednu četu samopalem a pomoc jsem dostal asi jako dalších 5 lidí tady jako v tom zákopu, jo. Tak jako přijel tank a už se jim to tam nahemží. Už tak je hejlo. Ještě jsou to AIčka všechno. No, jsem mrtvej. A doufám, že tento voják zase něco šaší. Doufám, že se to stihl hodit. No, budeme tady zase skupinu riflemanů. Tam vevnitř se vůbec tím nebudu štvát, to nebudu dávat. To musí mít minimálně nějakou MP28, nějaký klasický samopal. My to tam eventuálně tady v lazaretu. Zase opětovně spawnuji. Kolik máme kvečku? Kvečku máme 14. Protože hrajem prvních asi 6 minut bitvy není vůbec špatný. Tak jdeme dál, postupujeme. A už jsou tady. Když jsem se posadil, doufám, že to mi boti tady zjistí, že je tady nepřátel. Stojí zase jako ten kanon. Už se střelili, to už nejde. Ne. To ne, ty máš granata. Sebevažený útok.
Doufám, že to vyjde. Tak. Asi jsem nikoho nezabil. Mi vůbec nevadí, ale já jsem přešel točně. To byl marný pokus vylízt na střechu. Aha, tak, skončil jsem ním to. Ale většinou češku žije, tady ten má i proti tanku nálož, tak. Ale kejce. Tak nás brzo postřílí. Zakopu. Tak, tady naštěstí nějací lepší střelci než já. Do zákopu. A tam je co nejlépe zase zlikvidovat. Ano, granáta. Chtěl bych to tady získat nějakou druhou zbraň, nějakou ideálně opakovačku. Co to opravdu opakovačka není. Kejní to je od těch aniček, to jsou všechno neopakovačku, já jsem to řekl blbě, já potřebuji nějaký automat. Skryt. Nebo jo, já těkaju. Ale dost jim to tady dobýváme, baní. Já už jsem jedinej z 9, jo. 103 sankcí to já. A už to tady začínáme mít my. Ubráníme říši. Střívejte. Potřebuji rychle expit, abych dostal inženýr. Já hraju za inženýr, já jsem mistr obraněných taktik. Tak. Máte doufám nějakou zbraň. Máte, já už si respawn. A tady nějaký soudruh. No, asi nechci. Yes. Sovět. To je to je beto. Ale ten má pět tankou pušku. Ho, vyhrál jsem, on ho někdo dostal. Sověti už tady nevyhrají. Jež, už ho chtěl bodnout. No nic. Vezmeme snipery. Ne. Vezmeme tank. Vykapíme ten zákop, to bude vrchol dnešního dne. Vykapit zákop. Tank, ale chci... Tak, kam já to chci útočit? Podíváme se na mapu na Dčko. Jeden podpořit a zachránit další hřiště. Spod nějaký sovět na útěku. Soudruhu. Jsem byl vykoukaný. Rychle ven z tohoto pekla. Exit, ještě mám u něj pistolku, jenom jsem musel dávat samopal. Ježiš, mám pistol. Ať se sám opravím. No, rozjetně. Ty opravu náhodou. Já potřebuji střílet. Ako to je?
Takhle. Potřebovat nějakého nebuštíka, aspoň pušku. Jo, a tam zákop dobijeme k nic. Někdo sype z boku. No tak tam nedostřelíme nic. A teď má někdo už tu nějaký kulomet. Tak. Musíme začít obsadit. A udržet. To vždycky obsadím, ale já to fakt vyhraju na ty pointy. 18 kg. Ano, je to hour. Hour sheets. Skvělý za tank. Začne přebíjet. Ne, nic takového. Yes, další. Schovat. Ne, sakra, to se nestíš. No, vezmete jí z antitank batalion, protože nechci dát snipery. Tam vevnitř to je na dlouho, no to nic, ale toto vyhrajeme, to je úžasný. Bitva není nějak zázračná na koukání, ale z mé strany se povedlo. Ještě 20, jako oni mají šníty, prostě ty jako buď dobrýho snipera, už mají ty samopaly. Já nemám. A příště bych si mohl vzít na příští bitvu v této videu skladu sniper, těch se samopálem, samopálníky, medici to jsou. Počkej, mám já tady, nemám, já jich si nevybavit opatu. Ale jestli tam je tank, no problému. A už jsem ho něco takhle, ale mám to sklouzlo. Nic. Máme jen pušku. Nic. Máme pušku. A uděláme něco z sebe. Vybuchne to? To se dozvíme za chvíli. Prosím, ať to vybuchne. Že to vybuchlo u něj. Ne, asi ne. Ne, protože to bych měl více jak 20 kg. Já tady zalezu tady, ježiš, letadlo. Můžeme mít bubci tady vystřelej. No nebo to asi jako není. Ale vyměníme tu nějakého debilního gevera. Co ty jsi měl za zbraň, hochu? Takový božák, že musím sbírat zbraně, já jsem jako nikdy jako na YouTube neviděl. Tady jsou vše ty tanky, tak skryt. Já těm blbečkům řeknu. Ať zůstanu tady. Defendí tento point.
Ježiš. No, předtím stále nějaký odpůjce. No, to jsme pochcípali, to bylo zase nebylo slavný. Asi mě nezbývá nic jiného, než vzít tady ty snajpery. Ale oni se tam blíží kam ke spawnu, tak bychom tam mohli vykapit z toho spawnu. Rozbít to okno. Ježiš, to je tupé, co není zjevový nic. No, z snajpera bychom je tam mohli taky u toho zákopu tam zničit. A toto jsme měli na plný čas. Bčko obsadíme, Ečko ztrácíme. Ečko je tady, je to blízky. Tam je tank. Tank je za to, že mám tady ty tubce. Tenhle má proti tanku nálož. Tím vezmeme pušku. Tady jsou vytištění ten tank. Medikovace. A hned si rychle připravit celé zahrnutí, protože jestli vstane, tak to dělá. Teď to přezeď době. Ale vyhráli jsme druhou bitvu. Jo, tam to jsem nehrál na video. To je jiné. 25 kill, 1 scope kill, 1 headshot, jo, 3 ty nový levely na všem snad, že? Jo, na všem. A už se to blíží tady. Co já tady dostanu? Research, tady to žádná jednotka, jak to vypadá. To je karkasí načím dřevem. No, ale já se potom chci váhnout na tyto inženýry. Oni tam přece nemají žádný zbraně postavit, ale to je jedno. No, potom co se váhne na tyto inženýry, co jsou toto? To jsou, ale to ne. Tak bych se vehnul na tady tu jinou samopalnu. Co budu muset vyzkoumat tuto vysoce debilní shotgunu, ale tady ta bereta už bude alespoň trochu stát za to. S tím už něco vykapíme. No, já si tady místo, já nevím místo čeho, tady nevím proč můžu dát další vojáky. Nevím proč bych je tam dával. No, tady mám hodně šašku, aby mě ještě nepochcípali. Sniper se určitě hodí, tank taky, já nevím, no. Ty puško, asi to necháme, ty samopalníky, protože samopal pozbíjáme. No, dáme si ještě jednu bitvičku, viděl bych to takhle na ty 3 bitvičky, ale si ještě GT-vat. Dobrý. Aha, tak, najdám to bitvu mezi tím, tak. Tunisko. Invaze, no, na to tady se hodí ten sniper dost. Ale nejdřív vezmu tady ty šmejdy. Pak jenom se podíváme na to, co jsem odemkal, doufám, že jsem tam odemkl nějaký inženýr aspoň. K těm šeškům, že to byl jeden inženýr, to by se hodilo. By se určitě hodilo. Tak. Jdem. Tak, 3, 2, 1, teď, hop. Kejta ten outfit tady těch šašků. Je úplná armáda střetel. A teď jsme proti amíkům, teď jsme si měli na tu věž s těma snajpama. To už se tady střílí. Aha, doufám, že ty všichni rebelové půl se mnou na věž všichni pochcípali po těch schodech. A já se tady lagnu. A amíci už je viděl. Takže ježiš, tady tak už končí. Ježiš, to tak dementní, dejte. Schody v každý hře bývají úplně zabugované místo.
Skočíme, ježiš, tam skočíme tady, se zabijeme. A budeme tady šašky, protože to je tank. A to se hodí. Potřebuji zničit tank, protože jestli tady bude jezdit tank, nebo tam ta obrněná věc, tak to jsme jako na ně vpadali. Já si myslím, že tady to budeme taky držet. Už to slyším tady sypat. Lezem na bříčku. S tím je ta věc. Škodně jsme střílení, no. Vytáhneme taky tankovou tu, jestli to zničili. Chytej hoší. Ale Američanů jak něco. No, asi bych zůstal tady. Tak škodíme tu střílecí věž. To bylo kotí trefy. Koukni. Náš tank už to jde pořešit. Tank už tady řeší naši význu. Tady skočí na tento kůl. Jo, a z něj si tady zabijeme takové výborně. Ještě skočí tam bude ještě nějaký automatický zbraně, ty další. Začneme windgunu. Tady byly ty jemoštice. Ne. Ani scope, obyčejný je šumení. Z toho nemá bez bandáže. Šláně. Ježiš, to byl hod. Když mi už máme bránit úplně co jiného, ještě se nechcípnu. Běžíme bránit co jiného. Tak jsme to definitivně prohráli, když jsem se snažil. Mám 1 kill. Jsem jich trefil víc, ještě ne. Vy říkejte. Bez přeběh. Si načerpat staminu a teď zase běžíme. Máme poslední šašek, který aspoň za náma je úplně vohlená, nebudem vidět. Je lepší, ty chceš tady týře taktizovat a zde oběží 10 šašků, který jsou vidět na 10 km. Ježiš. No, snajpají, no nevím, co stojí s těma snajpami, myslím, jenom tak budem tanknout, když oni už jsou nahoře, takže mě nezabijou. Dělat palebnou podporu, jestli tam vyjde do pevnosti a vykrapuješ, a co vidíme. No. Nebo bych je mohl některá vykapit tankem, ale to zní moc inteligentně, takže to asi dělat nebudu, protože by se mi to určitě nepovedlo. Zavaz do tanku. To je blbec. Výstup z tanku je, že to je vždycky akce s tankem. Toto. Teď bude tady největší. No, to mě ušetřil teda hodně rychle. A jen. Mohl pospávat ty 3 hvězdičkový vákek na nějakého 5, bude mít lepší aim a můžu mít třeba nějaký samopad. Eventuálně. GV.
Žádná mečený. Počkej, to je ta pévo jako předválečná. Co tak jdou? Ta péva má jenom míření, jo. Já si při výzkumu trochu přiskočím, protože to míření jako nějakého horší se mi zdá. Vezmu nějakou americkou výrobu. Ježiš. To fakt ta kárka, na kterou já si celou dobu stěžuju, má nejlepší míření. Jede tank. Jo, to se povedlo. Ten hod se povedl a nikomu nezabil. Ani ten tank nehytnul. Ale kovová věc pokoji. Řekni, že tady to mají kajít. Tady mají zůstat. A mezi tím tady jdu klepit Američan. No spíš jenom střílet. Pane Američan, kde jste, pane Američan? No, defend next one, výbor. Vyběhne nahoru, přeběhne naší milovanou kartu. Tady takhle. Na věž už nikdy nejdu. Když mohl být jako 5 kilometrů do zálohy. Bude padat. A my si pomyslet, že jsem jejich. Aha, no tak to jsem čekal. No, budeme proti tankový šmejdej. Kdyby se objevil tanky na klasický riflemani, to v podstatě jsou. No, to s tím kolenem zbyla akce, jsem čekal, že ten komet je namířený na útok, nevím proč není namířený třeba na obranu. Moc neuspěl. A máme asi tak 45 minutový videjko, to je tak akorát. Potom už bych ani já neudržel moc jako pozornost koukat večer nebo na hajzlu. Díl až 45 minut videa. Toto netrefím ani omylem. No, i když by asi šlo. No, tak to asi ne. I ten bunkr na sniper by šel. A kulomet. A zase na útok ten kulomet. Ha. Jsem technologik. Bandáž už mi jde. Yes. Uchne to? Yes. Když já mám počítankou pušku, já jsem boom. No, vlastně to nic nedostal. Ale tak dolů, ty jsou tady v bunkru. Tak, přece jsem chcípnul, to mě absolutně nezajímá, i když já se můžu ještě dohývat, to bylo užitečné. Jo, zabil jsem s někoho. Ale tank jsme zlikvidoval, aspoň ten tank. Tak, zalehnout ty tupče. Ty slušený. Nepřátelé, ještě který mezi nimi a ty se kamarádu. Aspoň použij ten kulomet. Půjdem sniper, musíme ten kulomet vypudit, tady si vezmu nějaký parní budovu. Tak se tam hned u mě, dal se líst nahoru a vypudím je. Schody je bylové tady. Asi vás nechám ukempený tady. Ne, prostě pojďte tam se mnou. Ještě tady na ještě luxusnější sniperský výhled. Každý prostě palmy, jo, tady. No ty pytle, yes. Žádný fall damage. Nejde na tady ten barák budu potřebovat. Já tam jsem neviděl přes ty palmy. Je zase sniperská akce. Shit.
jsem zase asi zlomil nohu při pádu a bandažuju si ruku, to je opravdu výtečné. Ale furt tahle hra je úžasná, fakt mě baví. Nikdo u kulometu není. Ježiš, ten zase někdo. Tak, ještě, že blbečci nikam nikdy nepostupují. Ne takhle. S ním můžu zlítnout? Mě reálně zajímá, jestli můžete zlítnout s tím letadlem. Můžu usnout? Jako použít. Si zabugoval. To udělat ten krásný zvuk, jak to dopadá to křídlo. Už jde masa. Granát. Ježiš, ten doletěl daleko. Teď ještě neviděl svůj cíl. No, sázej to tam. Jdem mítit americké zoo. Nezbraň mi někdy úplně dole s tím tam. To je Němec. Dobrý, který nejsem úplně sám. Ale tamhle to už je ne, to je Němec. Co? Nějaké lepší vybavení. Asi... No, tady už byly. No, vezmeme si je riflemany. Dáme na tady ten point. A tady, jakých je 9, tak to už bude slušná snůžka. Takže to už... Ale rád bych to aspoň ubránil, protože to jsem tam ztratil, já jsem nezdal Mercedes, já jsem si tam hledal nějakou pozici na začátku, když už nejde jen na kapy. A chuť máš samopál, tak si počkám, až chcípneš. Samozřejmě ti smrt nepřejí, ale ještě jako chuť. Ha. Pozor na to berete. Ježiš, jsem to musel hodit granata. Ne, to je ten debil, který nemá ten granát. No, tak to je. Vyspíka Berta. Máme Bertu. Yes, máme. Se počkejte tam. Ha. Tady nebudeš to žádný meč. Ano, hajt. Haha, to je fakt. O, na moje kovnice. Jo, ale tady to svičnu. Ještě jsem nestihl použít svoji bakovnici, no. A berem tank. Už ten jeden jede, tak pojede i to ani za 3 sekundy.
A já mám takový ten, já používám to, no, možná bych si mohl vzít už ten lepší. Já používám furt to nové, on má takovou kanon. Prostě žádný jiný tank kromě tu Arda nezničím, ale mě to baví furt tady s tím střílet. No, jo, ale nemůžu mít dva tanky v jednom týmu, aby všichni nebyli tank. Jasné, chápu. Tak sem nechodí. Nebyla. Byla? Ještě mám 2 minuty. 2 minuty. O, 2 minuty. Ale já jsem ti dal ty 4. No to jsi mě nedal, šel jsem ti okřívat večer. To je jedno, ale... Tak no teď je čas koukání? No. Teď. Ne, půl hodinu předtím je předavič a to je 11. No. Teď je 9. Za 2 minuty. Počkej, jak nejdřív odejdi z mého pokoje, já to vypnu, jo. Vypnu. Vlastně to nechat aspoň dohat. Bude to další půl hodiny. Ale že za 2 minuty končí a přímo bitva. To je přesně půl hodiny. Tak rychleji. Já se vám hlasně zpět, já jsem to střihnul, protože se tam prakticky nic nestalo. Podíváme se na ty upgradey. Pojďme nejdřív na tady ty riflemany. Tak. Máme. Takže... 4 nějaký zlatý. No ještě to budeme muset naexpit. No, tady jsem si vybral, že chtěl mít snipera. Tady místo machine guna jsem dal omylem toho submachine gun, jako tu. A tady jsem dal určitě toho. Jak se to jmenuje všechno, tady to. Engineer. Tady mám nějaký zase věci. Mám pistolku, taky paní mám. Tak. Můžu nosit všechno. A zbraně. Tam má 36, nevím, co je vůbec. A dejte tam vzor. Tak. Na snipery se podívám. Tady bych si dal, že můžou mít ve skvadře inženýra a to až si všechno víc i vyexprim tankisty, jasný, že jich může být víc. Tady potom, že můžu jo. No, uděláme tohle. Tady už víc levelů nemáme. Jasný. Ne, že můžeme mít ty zbraně všelijaký. Snipři, jo. Chci mít vylevelovanou tu karku. Tady ty... No. Podíváme se, jak jsme se vrhli se researchem. Tady mám tady tu zbraň, prostě jenom s jiným dřevem to je. Tady tu karku. Pak už si vydobydu tady ty konečně ty inženýry. V shopu můžu koupit jim pistolku. Můžu jim koupit tady tu nebo tady tu. Ještě tady tu koupím ji 4krát. A teď doufám, že mi ji můžu nasadit. Takže vždycky tady tomu prvnímu. Nemůžu mi ji dát, no. Jo, a primary tady můžu dát. Tady těm dvou bodcům ty. Můžu jim dát to. Můžu jim dát tady ty samopady. Sekunda je všude loket, tak to jsem neviděl.
Shop. Equipment delivery. Co ty nářadí? Binokula ještě nemáme, to taky můžu mít. Antitank minu taky je můžu mít. No. Tady už se těším, až tady dojdem aspoň k tomu, protože to už se bude hodit. To už s tím jako něco neděláš na střední vzdálenost. No a s tímto se tady úžasné hajs s vámi tady loučím a u dalšího videa čus.